Čeho si bych vydá? Dneska tady mám druhý ask. Poslední ask jsem vydával před. Minulý ask má 10 000 zhlédnutí, 383 lajků a vyšel 1.8.2016, takže před 9 měsícema. Za tu dobu vás tady přibylo asi 7 000, takže jdu odpovídat na vaše otázky. Pod jedno video, jenom si to video najdu, bum, jsem vám psal, ať mi píšete otázky do asku, takže jdu je přečíst a jdu vám odpovídat. Jsi super nebo jsi super? Jsem hustej. Kolik ti je? Je mi 15. Máš domácího mazlíčka? Pokud ano, tak jak se jmenuje a co to je za zvíře? Máme šneky, máme želvy, máme psa, to je yorkshireský teriér a jmenuje se Kim. Ještě máme rybičku. V jakém městě bydlíš? Bydlím kousek od Pardubic, prostě mezi Hradcem a Pardubicem, Hradec, Pardubice, Jaký je tvůj cíl na IT? Byl to nejdřív to bylo 100, předtím to bylo 1000, teď to je 10 000. Kolik vážíš? Vážíš? To nevím, kolik vážíš. V čem stříháš videa? Sony Vegas 13. Na to se ptáte furt. Do jaké chodíš třídy? Chodím do 9. třídy. Jaká je tvoje nejoblíbenější barva? Světle modrá. Kolik chceš dosáhnout odběrů za měsíc? 2. Jak se jmenuje ta aplikace, přes kterou natáčíš mikrofon? Teď už ne, teď už natáčím moje přes zrcadlovku, ale natáčel jsem to přes aplikaci Zapisovač. Dominiku, jakou máš nejraději restauraci? Všude, kde je dobře vařej. To jsem říkal i v prvním asku. Jseš rebel? Jako Včera jsem byl u tebe doma, viděl jsem tam skleničku vody, tak jsem ti ji vylil pod postel a ty jsi na tom uklous. Kolik ti měří tvůj levý prsteníček? 8,5 cm. Jaký máš názor na střílení negrů pro radost? Co? Co by si dělal, kdyby ti kámoš snědl pizzu? Snědl bych ho taky. Chutná ti Čína? Jde to. Jak dělá pes? Mňau. Jak dělá kočka? Hav. Proč je nebe modrý? Protože tam je jakoby voda nahoře. A voda je modrá, že jo? A když prší, tak jakoby kape a nebe je modrý kvůli tomu, že tam je prostě Hexican kokotakt a ten vyprodukává trochu víc oxidanů než oxidan druhý. Máš rád zelenou barvu? Ne. Sleduješ Vyšehrad? Miloval jsem to, teď už to nějak nevydávají, ale prý má být nějaká druhá série, takže se těším. Proč nemám herní počítač? Páč si dostal 5 z matiky na vysvědčení. Teď se jdu podívat na na Facebook, na otázky, protože včera jsem psal status na moji facebookovou stránku, kterou máte jakože v popisku videa, protože jsem vám tam včera psal a vy jste tam mohli psát otázky, takže pokud tam nemáte like a sledování, tak tam určitě dejte like a sledování. Psal jsem vám tam, ať mi napsal jsem, pište do komentu otázky do asku nebo do zprávdíky a srdíčko, jakože na jakou školu půjdeš po základce. Nebudu vám říkat jako to, ale řeknu vám obor informační technologie. Budeš někdy točit nějaké hry na svůj kanál? Měl jsi někdy holku nebo máš? Ne. Kdo tě motivoval k natáčení? Tak ze začátku to byl Minecrafták, Gogo a House. Kolik váží tvoje židle? Co jsem to udělal? Váží asi 12. Máš rád špagety s mozzarellou? Tak to musí být těžký hnus. Jsem z toho dostal úplně osypky na zády. Co děláš ve svém volném čase? A týpek to tady okomentoval. Jí, co asi? Jakože jím, jakože ve svém volném čase točím, poslouchám písničky. Protože písničky jsou život. Jaký typ bonbonů preferuješ? Typ bonbonů, oni se dělají jako na typy. Já jedu Bompary, Nim 2 Soft a žvejkačky dietní Dominik, ty jsou nejlepší. Plánuješ točit hry? Pizza nebo kebab? Pade na pade. Ale pizza možná o 2%, jakože
Uděláš nějaké video s bráchou? Plánuju to. Kolik vážíš? 22 kg. Takže to byly všechny otázky. Jestli jsem vám na nějaký odpověděl, tak je napište když tak do komentářů, tam vám na ně odpovím. A děkuji, že jste spodněli tohle video. Dáme tady, když tak, mohli bychom tady dát víc lajků, než jsme dali u minulého ásku, takže tam bylo nějakých 383, tak zkuste dát víc. Teď mě nějak nesledujete. Musím zas vydat nějaký bangeros. Ptáte se ještě, jestli bude otevírání chipsů. Já vím, slíbil jsem vám to, že tam bude za 150 lajků, teď je tam těch lajků 8,5 tisíce. 8,5 tisíce lajků tam je, když jsem chtěl 150, je tam skoro 200 000 lidnutí, je tam přes 2000 komentářů. Za prvý, ty chipsy se už neprodávají, myslím. Za druhý, už si na tom nechci tát sledovanost. Vím, že jste na tohle video klikli kvůli tomu názvu, že se to jmenuje jakože, chápeš, bude ještě otevírání chipsů, hashtag ask2 business. A prostě už to nebude, takže jestli jste tady jenom kvůli tomu, tak pápa můžete dát odběr pryč. Protože já tady chci jenom dietní Dominik Army. Takže smějte a čau. Přijdu si jak Petr Žaloudek. Akorát jsem bez bílku. Co? You can think about me when I'm gone.